Televize Barrandov uvádí Láska a pomsta. Suzano. Kruci. Suzano, honem. Roberte se. Hlídka 18, centrále. Dobře. Ustupte! Opusťte místo! Je to nebezpečné, nevíte, jestli jsou tam lidi. Maxi. Potřebuju tě. Jo. Otec je tady? Ne, ale měl by to být každou chvíli. Má schůzku s architektem. Výborně, počkám na něho v kanceláři. Madam, počkejte! Jak je možné, že tam nebyla těla? Mluvil jsem s kolegy na místě, auto bylo prázdné. Je pořád naše... Marko, prosím tě. Ti tvoji spolehliví hoši se předvedli jako idioti. Udělali, co jsem jim řekl, že mají udělat. Není jejich vina, že Berman přece nemá nadpřirozené schopnosti. Jestli z toho vozu vystoupil, tak musel na něco přijít. Dělal jsem, co jsem mohl. Zřejmě to nestačilo, Alfonso, nestačilo to. Alberto, ty si asi neuvědomuješ, jak moc jsem riskoval. Jestli se někdo Co se mi tím snažíš říct? Že svůj dluh považuješ za splacený? Že dáváš kluce pryč? Pravda je, Alberto, že tvoje plány ztroskotávají na všech frontách. Oba dva si ale uvědomte, že jestli půjdu ke dnu já, utopíte se taky. Madam! Lauro, co tu děláš? Nemám chuť se s tebou bavit, musím jet. Pověz mi, to tak strašně spěcháš za ním. Je to tak? Řekla jsem, že musím jet. Poslouchej, ty ho stejně nemiluješ, já to vím. A myslím, že to brzo pochopíš. Nebuď i ty. směšný. Vzpomínáš, když jsme byli ještě děti, chodila si mi plakat na rameno, svěřovat se. Mezi vámi to nikdy nebyla To láska. ta naše nebyla ta pravá, Marko. To není možné, ty to nechceš pochopit. On se tě vždycky snažil ovládat a bude to dělat dál prostě pořád. Nevím, o čem to mluvíš, nech mě odjet, prosím tě. Nejsem si jistá, že ho miluju, ani si nejsem jistá, jestli ho dobře znám. Tohle byla tvoje slova krátce předtím, než došlo k tomu výletu na lodi. Vzpomínáš Byla si? jsem mladá, plácala jsem hlouposti, Marko, pusť mě. Co to meleš? Udělal jsem to kvůli tobě. Zabil jsem ho kvůli tobě, z lásky k tobě. Chápeš to nebo ne? Abys byla zase volná. Jenom kvůli tobě. He? Ty nejsi v pořádku, Marko. Potřebuješ pomoc. Co ti myslíš, že nejsem v pořádku? Co to říkáš? Co ti myslíš? Marko! Já, že Marko, nejsem v nech pořádku? mě! Ne, Marko! Marko,
Prostě! Ty jsi Nech jen mě! moje. Ty jsi jen moje. Pomoc! Chci slyšet, že miluješ jenom mě. Chci slyšet, že miluješ jenom mě. Ty pro mě nic neznamenáš, nejsi nic! Nula! Hnusíš se mi, že jsem s tebou žila, že jsem dala tvé jméno svému synovi těmi z cesty! Vždycky jsem tě miloval, vždyť to víš. Nech mě být! Lauro! Lauro! Policie usilovně pátrá po příčině záhadného výbuchu auta, ke kterému došlo dnes ráno. Zdá se, že se jedná o varování. Průmyslová zóna byla v poledne na hodinu. Jdu najít něco, čím bychom ošetřili ta zranění. Nic mi není, neboj se. Sedni si a ukaž mi to. Do telefonu si říkal, že se jim nic nestalo. Mohlo to dopadnout hůř, mnohem hůř. Děkuju. Co je s tebou? Proč se tak tváříš? To nic, měla jsem starost. Co Suzana? To je na tom dobře. Převezli jsme ji za hranice. Nemůžu uvěřit, že ti, co vás zastavili, byli opravdu policisté. To je vyloučené. Policie o tom určitě věděla. Ty uniformy, to auto, to si neopatřili v půjčovně karnevalových kostýmů. Tak do toho musí být zapletený někdo nahoře. Někdo, kdo má pravomoc něco takového udělat. Policejní ředitel Bernardi. To není možné. Jaký by měl motiv? Chtěl někomu udělat laskavost. Někomu, kdo chtěl Suzanu umlčet. Suzana se o mém otci nikdy nezmínila. Nikdo kromě jeho neměl s Bernardem tak úzký osobní vztah. Něco ti ukážu. Našla jsem ho v otcově kanceláři. Byl schovaný v sošce, kterou jsem mu jako malá vyrobila. Musí být od něčeho důležitého, když ho tak pečlivě schovával. A myslím, že vím, od čeho je. Od bezpečnostní schránky v jeho pracovně doma. A máme to. Otec už ví, že ty a Suzana jste živí. A my mu nesmíme dát čas, aby se zbavil toho, co v té schránce skrývá. Já vím, že se něco přihodilo. Nechceš mi říct, co? Ta schránka je zabudovaná v knihovně. Slyšela jsi, co jsem ti říkal? Co se stalo, když jsem byl pryč se Suzanou? Není čas o tom teď mluvit, Andreo. Co ti udělal? Neboj se. Vůbec nic se nestalo. Co ti Marko udělal? Pokusil se, ale nepodařilo se mu to. Nepodařilo se mu to, prosím tě, uklidni se. Nic se mi nestalo. Tohle mu nedaruju, já ho zabiju. Prosím tě, není čas se tím teď zabývat, Andreo. Máme jinou práci. Řekni mi, že se mu to nepovedlo. Nepovedlo. Opravdu. Všechno je moje vina. Ne, není to tvá vina. Tuhle válku vedeme společně a já vím, že riskuju. Odjíždí. Udělej, co máš a hned odejdi. Já pojedu za ním. Lauro? Andreo, ta schránka už tady není. Poslouchej mě, odejdi z toho domu a přestaň ji hledat. Přijeli jsme pozdě, nenajdeš ji. Dobře.
Konečně, že jsi přijel. Čekáme jen na tebe. Už jsou tady všichni. Myslím, že se vyjádřím za všechny, když se tě zeptám, co hodláš dělat. Co hodláme dělat? Za těchto okolností musíme být všichni zajedno. Na mém zvolení guvernérem závisí tvoje zakázka pro vojenské loďstvo a tvůj kontrakt na výstavbu nového přístavu. Pánové, tohle je válka. A jediná věc, která nás musí zajímat, je, jak ji vyhrát. Už budeme jíst. Má naprosto pravdu, je to v zájmu nás všech. Policejní ředitel Bernardy a primář chirurgie od svaté Heleny. Mariány, ctihodný Santini a tohle je Graki, stavitel z Benátek. Neslyšel jsi, o čem se mluvilo? Bohužel ne. Tohohle znáš? Ne, ale jistě se dá zjistit, kdo to je. 11 mužů, kteří se sejdou v restauraci mimo město, rezervované jen pro ně. Nevypadá to na setkání spolužáků po letech. Alberto celé to setkání řídil, o tom není pochyb. Ale proč se sešli? Co mají ti lidé společného? Všichni ti pánové jsou mocní, každý ve svém oboru. Něco jako lobby? Ano, nepochybně. Třeba se sešli kvůli Albertově volební kampani. Výhody za politickou podporu. Něco je k němu váže. A nejsem přesvědčený, že se jedná o politiku nebo obchody. A má to co dělat s tím, co jsme objevili? Máme v rukou kousky mozaiky a nevíme, co s nimi. Opravdu chce Angela chodit na kurz plachtění? Mám radost, že se chce stýkat s ostatními dětmi. Tady Stefánio, tahle to mě daroval jeho děda. Jistě. Podržíte mi? Děkuju. Hopla. A je to. Matia mi pořád volá, abych mu přinesla pláštěnku, bez které se najednou zřejmě neobejde. Kdo ví, proč to musí být zrovna tahle? Já mu ji vezmu. Děkuju. Našla jste jeho tajnou skrýš? No, asi ano. Seznam, o kterém mluvila Rita. Jména matek, jména dětí, osvojitele. Seznam všech prodaných dětí. Je tu i Olga. Takže není Bernardyho dcera. Koupil si ji. Všichni jsme se narodili v tom podzemí. Můj otec, že by byl schopen toho všeho. Musím jít za ním. Ne, teď ne, jsi rozrušená. Ne, Andreu, ne. Tentokrát nemůžeš chtít, abych počkala. Musí mi říct do očí, čeho byl schopen. Prodal desítky dětí a koupil si i mě. Musím s ním mluvit.
Ta agenda je velmi obsáhlá. A my před volbami opravdu nemáme času na zbyt. Můžeme si zavolat později. Ozvu se vám zítra. Nečekal jsem tě. Vím všechno. Našla jsem ty dokumenty v Matyjově loďce. Jak jsi mohl něco takového dělat? Řekni! Šlo o dívky, které nevěděly, co si s dětmi počít. A byly rodiny, které umíraly touhou po dětech. To je vše. Byly to jenom obchody. Jen obchody. Ty jsi využil zoufalství a bídy těch žen a prodal si jejich děti. To je vykořisťování. Měla se z něj prospěch i ty. Kdyby tenkrát nebylo mě, narodila se s podváhou a s velkými respiračními potížemi. Rita mi řekla, že se nedožiješ rána. A ty, proč jsi mě chtěl vzít? Kdo ví? Když jsem tě viděl, byla jsi tak maličká. A tak jsem tě vzal do nemocnice a řekl, že jsi moje dcera. Nevím, jestli ti mám věřit. Po tolika lžích. Co se doopravdy stalo mé matce? To, co jsem ti už řekl. Přišla a hledala tě. Nějak se dostala ke mně. Dohadovali jsme se a... Umím si představit, že máš chuť mě udat. O tomhle nemůžu mlčet. Ale já se budu muset bránit, uvědom si to. Ta záležitost se týká příliš mnoha lidí. A to mocných lidí. Nedokážeš mě zastavit. Byl jsi můj otec. Můj silný, moudrý, nenahraditelný tatínek. Teď už se ti nedokážu podívat do očí. Trochu se opozdím, Olgo. Řekni to mámě, buď tak hodná. Ano, počkej. Potřebuju s tebou mluvit. Promluvíme si zítra. Prosím, no? Já teď musím... Jsem těhotná. Je to Lukovo? Mhm. Nebude to snadné, já vím. Je to obrovská zodpovědnost, která mi změní život. Ale jsem tak šťastná, tati. Dobrý den. Hledám inspektora Rozátyho. Řekněte mu, že s ním nutně potřebuje mluvit Laura Castellaniová. Ano, děkuji. hned to zařídíme. Lauro, co tady děláš? Co se děje, má milá? Nesnaž se mě zastavit, Alfonso. Nevím, o čem mluvíš. Naopak, víš to moc dobře. Olga ti už volala tu novinu. S Olgou si promluvím později, protože i ona má právo to vědět. Nejdřív chci mluvit s inspektorem Rozátym. A inspektore, můžeme do vaší kanceláře? Lauro, počkej. Prosím, pojďte se mnou. Já se o dámu postarám, Rozátym. Ani omylem. Nedělej hlouposti, kterých bys mohla litovat. Je konec, Alfonso. Takže jak, paní? Už jdu s vámi.
Tak tudy, prosím. Prosím, posaďte se. Chci podat žalobu na jednu osobu a tady mám veškeré důkazy. Možná bude lepší, když mi to povíte od začátku, ne? Ano, máte pravdu. Jedná se o mého... o Alberta Castellaniho. Jedná se o něj. Chcete žalovat svého otce? Ano. Promiňte, zapomněla jsem ho vypnout. Prosím. Omluvte mě na moment. Promiňte, chtěla jsem vám jenom říct, že Mattia tady na kurzu už není. Říkali, že se sebral a odjel se svým otcem. Určitě tam není? Ne, určitě ne, proto vám volám. Přišlo mi to divné. Udělala jste dobře, že jste mi zavolala, Stefánio. Dám vám vědět, díky. Co se děje? Minutku, ještě jeden telefonát. Haló? Matteo? Mami, tak co? Kdy za námi přijedeš? Dej mi tátu, Matteo. Nemůže, vždyť řídí. Kam jedete? To nevím, je to překvapení. Poslyš, Matteo, řekni tátovi, ať zastaví a dej mi ho, je to důležité. Zdá se mi, že se zlobí. Ahoj, Lauro. Jak to, že ho odvážíš a nic mi neřekneš? Tak honem, kam jedete? Nejdřív chci vědět něco já od tebe. Jsi v kanceláři u Rozátyho, že jo? Dobře. Teď uděláš přesně to, co ti řeknu. Okamžitě odejdi z té místnosti. A řekni jediné slovo a Mattiu do konce života neuvidíš. To mi věř. Řekni mi, kde jste, Marko. Rozhodni se správně. Radím ti dobře. Marko! Marko! Teď mi všechno dopodrobna vyprávějte, madam. Prosím. Nemůžu, omlouvám se. A teď se jede na hory. Tak jo. Spokojený? Jo. Darebák. Mělo mě napadnout, že udělá cokoliv, aby nás zastavil. Musíme ho najít, Andreho, musíme ho najít. Ale kde? Touhle dobou už může být kdekoliv. Můj otec chce ty dokumenty, to jediného zajímá. Nevím. Nejsem si jistý, jestli to pomůže. Musíme to zkusit. Prosím tě, chci svého chlapečka. Prosím tě. Přivedu ti tvého syna. Přivedu ti ho. Je to všechno. Všechno, co bylo v té schránce. Teď nám řekni, kde je Mattia. Ne, moment. To není tak jednoduché. Co žádáš dalšího? Kdo mi zaručí, že jste si od těch dokumentů nepořídili fotokopie? Máš moje slovo. Jen já a Laura známe pravdu. Řekni, kde je Mattia. Je mi líto, ale to mi nestačí. Prosím tě, tati, prosím tě. Je to můj syn, nemůžeš mi ho takhle vzít, prosím tě. Můžu vám zaručit, že se Mattiovi nic nestane. Má se dobře. Bude mít všechno, co si dítě v jeho věku může přát. Ale daleko od vás. Ne, zapřísahám tě.
Zapřísahám tě, tati. Udělám všechno, co chceš. Odejdeme daleko. Nikdo se o ničem nedozví. Nikdo se to nikdy nedozví, ale prosím tě, neber mi ho, prosím tě. To je jediný způsob, abych si pojistil vaše mlčení. Jestli chcete mít naději, že ho jednou uvidíte, ať vás nenapadne jít na policii. Já ti budu pořád v patách. Kamkoliv půjdeš, cokoliv uděláš. Pořád mě budeš mít za zády. Nenechám tě chvilku v klidu. Ani za zavřenými dveřmi. Pořád tam budu stát a čekat na tvůj konec. Říkáš, tati, bude to stačit? Potřebujeme větší, co bychom jinak dnes večer jedli. Poslyš, běž si podívat na druhou stranu. Leží tam větve. Běž. Marko, to jsem já. Co Matia, jak se má? Je se svým tátou, nemůže se mít líp. Pronajal jsem soukromé letadlo. Letiště je necelých 5 kilometrů od vás. Budou na vás čekat zítra odpoledne. Nikam nepoletíme, Alberto. Promiň, co jsi říkal? Řekl jsem, že ten pronájem můžeš zrušit. Odteď se o Matiu starám já. Ty uděláš, co ti řeknu. Už ne, Alberto, neudělám. Máme dohodu. Nemysli, že na to zapomínám. Tak mě dobře poslouchej. Ty zítra posadíš Matiu do toho letadla, jasné? Jinak toho budeš litovat. Možná jsem to neřekl dost jasně. Já už si od tebe rozkazovat nenechám. Matia je můj syn. A nebyl si to ty, kdo mě přesvědčil, abych ho uznal za svého. Nevzpomínáš si? Takže zákon je na mé straně. Marko! Je mi to líto, Alberto. Marko! Ale už musím končit. Marko! S Bohem. Podívej si, jak jsem šikovnej. Jsi opravdu šampion. Tak, rozděláme si oheň, honem. Tak, aspoň si máme na čem uvařit jídlo, no ne? Jo. Uvidíš, jak nám bude dobře. Budeme pořád spolu. A já tě vezmu na překrásná místa. A jak to uděláme se školou? O to se teď vůbec nestarej. Škola není problém. Nesmíš se kvůli škole trápit. Jak to, že ne? Jen kdyby tě slyšela máma. Klid, máma pojede s námi. Víš to jistě? Jo. Tak vy už se nerozcházíte? No jasně, že ne. My se s mámou nemůžeme rozejít. My se moc milujeme. Opravdu? Opravdu. Opravdu. Chci, abys něco věděl, Matio. Na světě potkáš řadu hodně zlých lidí. Jsou takoví, kteří vykládají hrozné lži. A víš, proč to dělají? Dělají to jen proto, že chtějí rozdělit maminky a táty. A máma bohužel jednoho z těch lidí potkala. Jo. Ale ona na to přijde. A pochopí to. Zase se k nám vrátí. My jsme její jediná rodina. My dva. Já a ty. Rozumíš mi, Matio?
tak narychlo odjíždíš? Jedu hledat toho darebáka, který nám unesl syna. Dobře, pojedu s tebou. Poslouchej mě. Věř mi, prosím tě. Zůstaň doma. A nech to na mě. Přivezu našeho syna domů. Bude lepší, když zůstaneš tady. Kde jsi, ty zmetku? Kde jsi? Marko? Lauro, teď mě dobře poslouchej. Prosím, Marko, kde jste? Kam si ho odvezl? Uvidíme se za hodinu na mostě přes kaskády. Před opuštěnou usedlostí. Pojď tam přesně. Matia je tam s tebou a je v pořádku? Poslouchej mě. Radím ti, abys přijela sama. Jestli tam bude Andrea nebo policie, přísahám, že Matiu uvidíš naposled. Marko, prosím tě, počkej. Marko! Vyspal ses dobře, šampione? Moc dobře. To je prima. Teď se ale musíš zbalit. Pojedeme někam jinam. Proč musíme zase pryč? Mně se tady líbí. Táta tě vezme na jedno zvlášť krásný A místo. maminka ví, kam jdeme? Teď se o mámu nestarej. Ale říkal jsi, že mě naučíš chytat ryby. Jenže jsem dostal jiný nápad. Jasný? Tak šup. Tak Běž se dobře. připravit. Běž. No. Jenže jsem dostal jiný nápad. Jasný? Tak šup. Tak Běž se dobře. připravit. Běž. No. Lauro? Lauro? Prosím? Lauro? Kde jsi? Jedu si pro Matiu. Kam, Lauro? Kam? Marko ho odvezl do hor. Nejezdi za mnou, prosím tě, musím pro něj sama. Do hor? Kam? Ne, nesmím ti to říct. Lauro? Lauro? Kadišo, poslouchej. Musíš lokalizovat Lauřin mobil. Tak honem. Nastup do auta, Matie. Běž. Ale to je dědečkovo auto. Děda! Matio, pojď sem. Pojď sem. Matio! Děda! Matio! Okamžitě pojď sem. Honem! Nastup si do auta. Nedovolím ti, abys mi ho odvezl.
Dokonce nejsi ani dost inteligentní na to, aby se změnil trasu. Myslíš, Alberto? Co jsi chtěl udělat? Odjet? Začít se vším od začátku? Beze mě nejsi nic než nula. Vždycky jsi byl nula. Pořád jsem majitelem firmy Castellani. Nebo jsi na to zapomněl? Firma zakrátko přestane existovat. Ty už nemáš vůbec nic. Tvého ani nikdy nic nebylo. Ale nepovídej. Mattia není tvůj syn. Laura není tvá žena. Už dost přestaň! Přestaň s tím! Dělej. Ukaž mi, jestli máš kuráž. Nenuť mě k tomu. Do toho. Zkus to. Ty si myslíš, že to nedokážu? He? Opravdu si to myslíš? Uvidíme. Ukaž mi jedinkrát, že máš kuráž. Dělej. Střílej. Nenuť mě, abych to udělal. Nenuť mě k tomu. Na co čekáš? Střílej. Střílej! Podívej, pojď sem. Co jsem ti říkal? Není tu krásně? Hele, podívej na ty vodopády. Stačí málo asi dole. Jsou moc nebezpečné. Rozumíš, Matteo? Co jsi udělal dědečkovi? Už jsem ti to řekl, Matteo. Neudělal jsem mu nic. Jen jsme diskutovali a on nám pak nechal auto. To je všechno. Viděl jsem tě. Měl jsi pistoli a slyšel jsem výstřel. Poslouchej mě dobře. Nechci o dědovi slyšet ani slovo. Rozumíš? A pak, hele, co pak se netěšíš? Za chvíli je tu máma. Co? Nechci už s tebou být. Co to meleš? Až přijde máma, chci zpátky na kurz plachtění. Poslouchej mě dobře, šampione. Ty tady o ničem nerozhoduješ, jasný? Tady rozhoduju jenom já. Až přijede máma, pojedeme všichni společně na prázdniny. Kam o tom rozhodnu taky já. Rozuměl jsi mi? Rozuměl? Matteo! Mami! Mami, odvez mě odsud pryč, prosím tě. Jistě, to víš, že ano, hned pojedeme. Co se děje? Najednou je tatínek pro tebe vzduch? He? Co se stalo? Co by se mělo stát? Prostě jsme se s Mattiou jen výborně bavili. A nemohli jsme se dočkat, až přijede máma. Co se stalo a co tu dělá tátovo auto? Přijel za námi děda a chtěl si mě odvést. Už jsem ti to vysvětlil, Matteo. Došlo k nedorozumění, ale už se všechno urovnalo. Jestli vyrazíme hned, budeme v Rakousku do večera. Nasedat, pojďme. Jedeme. Chci vědět, co se stalo s mým otcem. Táta na něj mířil pistolí. Musíme o tom mluvit zrovna teď, he? Tak co? Ne, nemusíme. Nemusíme, všechno je v pořádku, Marko. No výborně, Lauro. A teď buď tak hodná a posaď kluka do auta. Ne, já nechci do auta. Ne, my teď uděláme, co chce táta. Tak dobře. Výborně, šampione. Poslouchej mámu a nikdy neuděláš chybu. Tak jedem. Šup, nasedat. Počkej, poběž. My jsme si asi nerozuměli. Asi jsem se nevyjádřil jasně. Co? Ale proč? Proč se musím rozlobit, abyste to pochopili? Ne, rychle nastup do auta, dělej. Pomalu, Marko. Nastup si. Matteo, neboj se.
Poslyš, Marko. Proč chceš jet tak daleko? To nemá smysl. Jak bys řídil loděnice Castellány, můj otec by si mohl dělat starosti. Lauro, tvůj otec je mrtvý. Zabil jsem ho. Zavraždil jsem ho. Jo. Konečně je všemocný Alberto Castellani mrtev. A uhodneš proč? Protože se z něho stal zlý člověk. Představ si, že chtěl. Že nám chtěl dokonce odvést Matiu. Halo? No, Kariso, našla si Lauru? Její mobil je na signálu v rezervaci u vodopádu. Bezva, tam to znám. Mám volat Rozátyho. Zavolej mu hned. Poslyš, Marko. Vraťme se domů. Vraťme se do Terstu. Můžeme začít znovu tam, kde jsme skončili. Já ti budu vždycky na blízku, slibuju ti to. To mě má uklidnit, že se mnou tak mluvíš. Ne. Ty si snad myslíš, že jsem jako jedno z tvých narušených dětí, je to tak? Ne, tak to není. Já si ale myslím, že to tak je, víš. Ale teď už jsme ztratili spoustu času. Nastup. Ne, prosím tě, Marko, prosím, schovej tu pistoli. Matia se bojí. Já tě prosím, aby jsi nastoupila. Lauro! Prosím tě, Marko, prosím tě. Nastup si do auta. Tak honem. Dělej! Prosím tě, Marko, počkej. Říkám ti, poslechni. Nastup! Rozuměla? Marko! Buď ticha. Odprejskni! Marko, je konec. Prosím tě, Marko! Jdi do vozu! Odprejskni! Ztrať se! Policie je na cestě, nech ji jít. Řekl jsem ti, zmiz! Nech ji jít, Marko! Odprejskni! Zůstaň s Matiou! Matio! Co chceš dělat? No tak, běž tam odsud. Ne. Nech mě být. Ty jsi mi zničil život, abys věděl. To říkáš ty mně? Kdyby nebylo tebe, byl bych dostal všechno. Všechno! Vzpomínáš na tu noc na lodi? Udělal jsem chybu. Měl jsem mířit líp, mnohem líp. Měl jsem tě rád jako bratra. O jakým bratrovi to mluvíš? Marko, pojď odtamtud. Vždycky jsem po tobě jen sbíral drobky. A ty to dobře víš. Mezi námi to tak bylo vždycky, není to tak? No tak řekni! Koukej mě pustit. Nech mě, no tak. Nech mě! Nemáš tušení, jak tě nenávidím. Nedokážeš si to ani představit. Nemáš tušení. Rychle, pospěšte si! Kde jsou? Zamožte! Ano, běželi přes noc. Rychle za nimi! Na pistole! Seber ji! Tudy! Rychle! Nedovolím ti umřít. Došlo k senzačnímu zatčení mladého podnikatele Marka Damianiho, který byl obviněn z vraždy Alberta Castellaniho, majitele stejnojmenných loděnic a kandidáta příštích krajských voleb.
Příčiny jeho šíleného činu jsou zatím nejasné, ale podle prvních nepotvrzených informací byla rozkryta hustá síť zločinecko-mocenských vztahů, řízená známým podnikatelem za tichého souhlasu a součinnosti policejního ředitele Alfonsa Bernardiho. Známe jméno tvé pravé matky. Jestli chceš, můžeme ji zkusit vyhledat. Sama nevím. Totiž já... Promiň, Lauro. Zbývá mi málo času, potřebuji si promluvit se svou dcerou. Děkuju. Moc mě to mrzí, Lauro. Všechno. Za chvíli si sem pro mě přijdou. Chtěl jsem, abys věděla, že se hrozně stydím za všechno, co jsem udělal. Před mnoha lety jsem byl policajt plný nadšení a pevných zásad. Takového, jako byl Castellani, jsem měl zatknout, ale já jsem... Vy jste nemohli mít děti? Ne. Víš, tenkrát se ještě nemluvilo o umělém oplodnění a tak podobně. A tak Alberto váš problém vyřešil. Věděl jsem, že uzavírám smlouvu s ďáblem. Ale stačilo, abych tě viděl. Byla jsi tak maličká. Málem jsme zešíleli štěstím. Nemohli jsme tě milovat víc, Olgo. Já vím. A i přes tohle všechno bych to udělal znova. Tati. O 3 měsíce později. Seznam rodin, kterým Alberto prodal děti, nikdy nebude zveřejněn. Ale mnozí budou chtít vědět, čí jsou děti. A tak jsme si s Laurou řekli, že se nikdo nepostará v téhle nadaci líp než vy o ty, kteří sem přijdou pátrat po své minulosti. Ahoj. Ahoj, Maxi. Ahoj, mami. A taky jsem požádal Gabrielu, aby se zabývala organizační stránkou a budoucími případy. Mně se to zdá perfektní. Co tomu říkáš, Maxi? Jak se máš? Díky. Jen mě mrzí, že tady nebudu, až se holčička narodí. Ty budeš fantastická máma. Doufejme. Teď mám velký strach a chybí mi Luka. Já tě chápu, ale ty to zvládneš. My to zvládneme. Vy to zvládnete. Vrať se brzo. Už máš zbaleno? Za chvíli přijde Andrea, jsi hotov? Tomu mám říkat táto? Ne. To všechno přijde až časem. Vždycky jsem mu říkal Lorenzo. Ale pravé jméno je Andrea. Myslím, že by mu udělalo radost, kdybys mu tak říkal. Andrea je hezký jméno. Auto stojí venku. Necháš mě sem tam řídit tu loď? To se uvidí. Umíš škotový uzel? Ten je nejlehčí. A dračí smyčku? Hele, já jsem byl v uzlech nejlepší. A co Bruniho uzel? Tak ten ne. A? Ten taky neexistuje. Tak pojď, jdeme. Otevři.
je to. Konečně se Kalifornie vydá na tu svou cestu. Jo, jo. Opatrujte se. A ty se starej o moji holčičku. Tak už jeď. Všechno už skončilo, ne? Všechno to právě začalo. Vždycky tu pro tebe budu. Nezapomeň na to. Do práce, Matýo. V českém znění Anna Suchánková, Jan Šťastný, Bohdan Tůma, Václav Knop, Hana Igonda Ševčíková, Petr Neskusil, Zuzana Slavíková, Filip Švarc, Rozita Erbanová, Michal Holán, Ladislav Cigánek, Bohuslav Kalva, Zuzana Šulcová, Pavel Šrom, Vítek Říha a další. Překlad Iveta Kasalická. Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková, zvuk Josef Mašek, dialogy a režie Kateřina Šustrová. České znění v roce 2014 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing